Pavel Nedvěd, jestli něco měl, tak měl neskutečný entuziasmus, který ho možná v prvopočátcích kariéry vlastně i brzdil. Chtěl být perfektní. Když přišel do Sparty, věděli jste hned, že mezi vás přišel mimořádný hráč? Tak já si myslím, že on hlavně přišel a poznal, kde se má vychovávat a kde vlastně se naučí fotbal. A my jsme ho naučili velkého fotbalu. A on zapad. Pavel byl velice skromný kluk, přišel vlastně, když přišel ze Skalný, nebo odkud vlastně pochází. Jasně, ale že říkám, že pochází ze Skalný, z malé vesničky. My jsme tam jezdili na soustředění vždycky do Frantichových Lázní, tak on se tam rád vracel, teď se tam vrací taky. A vlastně, když přišel do Sparty, tak on zjistil, že třeba není úplně takový fotbalista, ale opravdu ta jeho, řekl bych, píle a ta vůle prorazit byla veliká. Kolikrát jsem slyšel, že vlastně on byl jediný, který vlastně s náma nikam nechodil a že se věnoval, tak to nebylo. Mm-hmm. Oni měli taky tu svoji partičku, Vlasta Svoboda, Tomáš Votava, Tomáš Poštulka, takže oni byli taky taková ty mladší, kteří se hodně scházeli, ale my jsme ho přijmuli a vlastně i po tom tréninku my jsme zůstávali, většinou jsme si dali centry, soutěže a ten Pavel opravdu, když se podíváme teďka na ty zápasy, které on hrál, a to bylo v lize, nebo co prokazuje v Juventusu, tak toho zdobilo, protože on si vzal třeba 4 balóny a fakt, dejme tomu, z toho kruhu si to naváděl rychle a ta jeho střela, takže to byla píle toho tréninku. Dobře, přidával si, ale není jediný fotbalista, který si přidával. Ne, nezajímá to. Jemu se hrálo dobře, protože jsme tam měli okolo sebe fotbalisty robit. Že jo? Jak on ctil ty zákony kabiny? Dřív samozřejmě to bylo staří mladí. Jak on přijal tu roli mladých a jestli měl tendenci prostě nějakým způsobem vás, starší hráče, třeba nějakým způsobem usměrňovat, protože on byl vítězný typ. Vůbec, já si myslím, že vůbec. Tam to je tak, nebo bylo to tak, kdo přišel a chtěl zapadnout, tak zapad. Mm-hmm. Takže on byl jeden z nich a já si nepamatuju, že by nějaký útočník nebo hráč, který přišel, aby nezapadl, to se nestalo. Protože přišel na tu vítěznou vlnu, která ho chytla a jel tak dál. Trochu ho zkoušel a trénoval Karol Dobijáš, který dokonce Karol Dobijáš. V úvodu jeho angažmá prohlásil, že z něj nikdy fotbalista pořádný nebude. Já si myslím, že nechci, že toho lituje Karolko, ale zpětně si uvědomil, že asi řekl blbost. Ale on třeba ho tak neviděl. Neviděl třeba úplně tu fotbalovost. No, ale tam Pavel začal nějakými červenými kartami, to taky nebylo úplně nejšťastnější. No, je to taky už nějaký pátek, ale k němu, tak chtěl vyhrát, tak do těch soubojů tak chodil. To samozřejmě někdy dostanete kartu zbytečný zamluvení nebo za foul, který potom vede k té červené kartě třeba zezadu a Pavel byl vítězný typ, nebo je vítězný typ a do těch soubojů tak chodil. Ale Karolko, já si teda úplně nevybavuju teďka zpětně, jak k tomu nebo pro jakým zápase k to vyjádření vlastně přišlo, proč to přišlo, ale je vidět, že se mýlil. Pavel načas ztratil místo v základní sestavě. Jak to nesl? Tak já jsem taky někdy ztratil místo v základní sestavě. To se stane, ale je pro něj bylo důležité, že vlastně nepodlehl, dejme tomu té panice, že nehraje, ale že se znovu vrátil do základní sestavy a potom vlastně, dejme tomu, obklikou přes Košice zmizel z naší ligy a prokazoval ty schopnosti, ať v národňáku nebo v Juventusu. My jsme s Pavlem Nedvědem stejná věková kategorie a když jsme byli žáčci, tak jsme hráli za výběr Západočeského kraje někde v Německé demokratické republice. A Pavel tehdy ve 20. minutě odešel ze hřiště, protože se mu prostě nedařilo. Rozbrečel se a řekl, že hrát nebude. Pan Žaloudek mu to vysvětlil po otcovsku, nebudu říkat jak. Řekni to. Nebudu. Dostal pár facek. No tak Pavel se vrátil do hry okamžitě. My jsme vyhráli 5-3, on dal 4 góly, 2 pravou, 2 levou. Nesnášel porážky. Jak to bylo na tréninku třeba? No tam to nesnášel nikdo ve Spartě porážku, ať to bylo na tréninku. V mistrákách jsme většinou vyhrávali a na tréninku nechcete prohrát. Ať to jsou, ono se hodně hrál třeba starý, mladý, protože dostane to takovou tu větší šťávu. Protože vy chcete, mladý vždycky chtějí porazit ty starší, takže v tom bylo i to kouzlo toho tréninku, když jsme měli volnou hru a bylo starý mladý, takže tam byla vidět i ta jiskra, ale zase tam byly ty mantinely, že každý věděl, co si může dovolit. Ty si nakousl situaci. Ale když odešel z toho hřiště od vás, já si myslím, že neměl okolo sebe fotbalisty. Neměl, proto byl naštvaný. Asi ho to s náma nebavilo.
A víš, že se mu ani já nedivím po letech. Ne, pojďme k jeho odchodu do Itálie. On to vzal oklikou přes Košice. Myslíš si, že v tu dobu, protože to byla éra Rezeše, že jo? Myslíš si, že v tu dobu Pavel do toho mohl nějak zasáhnout? Vím, že v Plzni, která měla dostat určitá procenta z toho přestupu, okolo toho bylo ano, hodně zlé krve. Dokonce načasto vypadalo, že se rozkmotří i s panem Žaloutkem, což nakonec se nestalo. Pan Žaloutek, jednou o něm Pavel prohlásil, že jemu věří víc než sám sobě. Ne, tak to byl jeden takový z těch jeho, myslím, strůjců toho úspěchu, Žaloutek, protože byl nad ním, že byl to takový jeho druhý táta.